Tento pořad vám přináší KOP Jednota Pelhřimov. KOP. Všechno dobré. Dobrý podvečer u pořadu Z očí do očí. Doufám, že všichni sedíte u velebení, je vám krásně, teplo nebo zima, prostě přesně tak, jak si přejete. Máte dobrou náladu, úsměv na tváři. No a hlavně nezapomínáte s námi soutěžit. Já jenom připomenu, tady pod námi právě na titulku běží výherce, který poznal, kde jsme naše studio postavili minulý týden. No a i dnes budete mít možnost hádat, kam jsme dnes studio přestěhovali. No a pokud jste nás sledovali minule, tak víte, že jsem poprosil mého hosta, pana Miloše Zemana, aby tady s námi zůstal ještě na další díl a on mi to mé přání splnil, takže já moc děkuji, že jsme tady opět spolu a začnu úplně z jiné stránky zase. My jsme se při jedné z vašich kampaní také setkali, i když ne osobně, ale vlastně na stejném místě a já jsem se dozvěděl, že vy velmi rád posloucháte skupinu ABBA. Ano, je to pravda. Máte i jinou muziku oblíbenou, nebo když sednete do auta, tak prostě ABBU od rána do večera? Ne, já poslouchám všechno s výjimkou techna. Jo, přiznávám se, že techno mě neoslovilo, dokonce si myslím, že to není hudba, ale možno, že se při ní dobře tančí, takže chápu tanečníky, kterým je celkem jedno, co hrajou, jo, hlavně když oni tančí. Ale jinak já mám rád klasickou hudbu, mám rád Bacha, asi nejvíc braniborské koncerty, pokud je znáte. Samozřejmě tokáty. Mm-hmm. V jednom filmu jmenuje se Organ, dokonce se hroje tokáta a fuga de mol, jo, jako centrální motiv. No a z těch ostatních hudebních žánrů, tak já v autě poslouchám víceméně všechno. Nechci teď dělat reklamu nějakému konkrétnímu rádiu, ale mám rád ta rádia, která vysílají takovou tu retro hudbu. A víte proč? Protože člověk, i když to nepřiznává, tak rád vzpomíná na svoje mládí. A ty retro písničky mu samozřejmě to mládí připomenou. To je pravda. A já se teď zaměřím na vás, na Miloše Zemana, ne jako obyvatele Vysočiny, ne jako politika, ale my jsme si povídali o divadle Semafor a o roce 1990 a pořadu, který já si pamatuju a který patřil mezi moje oblíbené, to bylo v době, kdy jsem akorát studoval, jmenoval se Večírky nejen pro zvané. Nechybí vám tak trošku divadlo? Ale tak politika je taky divadlo, samozřejmě. Bohužel někdy se špatnými herci, ale také se špatným režisérem. A když potkáte dobrého herce a dobrého režiséra, tak máte krásný pocit. Ale já si vzpomínám, tenkrát mě Jiří Suchý pozval, to bylo v tom 90. roce, a říkal, budete mít svoje hovory zlán. Nabízím vám pořad v Semaforu. No a tak jsme tam několikrát byli a já si vzpomínám na jednu takovou krásnou scénku, kdy vždycky na jevišti přechází takový človíček a nese nějakou ceduli. No a když jsem já měl to svoje účinkování, tak na té ceduli bylo napsáno Miloš. Tak tam prošel a já jsem se neudržel a říkám těm divákům, mohli jste dopadnout hůř. Protože tehdy bylo rozšířené mínění, že Jakeš se jmenuje také Miloš. Ale ona to nebyla pravda, on se jmenoval Milouš. A já jsem vždycky upozorňoval na tento zásadní rozdíl mezi mnou a Jakešem. No já myslím, že těch rozdílů se najde trošku víc. A pojďme zůstat ještě v divadle. Když tedy není Miloš Zeman na scéně, ale měl by sedět v publiku, máte oblíbené divadlo? Tak měl jsem samozřejmě hrozně rád divadlo Jarida Cimrmana. Chodil jsem na něj do Bráníku, pak oni byli v Kosmosu, to bylo na sídlišti Novodvorska. No ale teď se dívám na Cimrmany hlavně na videokazetách. Mám skoro všechny s výjimkou Českého nebe. No a když si člověk chce odpočinout a pobavit se takovým tím klasickým českým humorem, který je mimochodem podobný anglickému humoru, tak si vždycky pustím Cimrmany.
Takže jste vyznavačem spíš takového anglického humoru, ne takového toho typického třískavého českého? Ne, včetně černého humoru, který je samozřejmě krutý, ale svým způsobem člověka zaujme. Smějete se rád? Hrozně rád. A je něco naopak, co vás dokáže rozplakat? No tak já jsem naposledy plakal, když mě umřela maminka, to by asi plakal každý, ale jinak, pokud si vzpomínám, tak jsem plakal jenom v dětství. A teď to otočím, umíte vy rozplakat? Já teda jsem rád, že jsem to tady dneska ve studiu nezažil, pro boha. Poslušte, já jsem samozřejmě urazil hodně lidí, to je pravda, ale nikdo z těch, kdo byli uražení, se nerozplakali, takže se dá říci, že moje kritika byla jemná, vstřícná a milá. To je pravda, to je taky umění. Když jste pořád na cestách, stravujete se různě po restauracích, ono to jinak nejde. To trošku znamená, že to jídlo, které člověk jí, tak ne vždycky zná jeho původ a tak dále. Máte oblíbené jídlo nebo oblíbená místa, kam se vracíte? Tak ovarové koleno, to na prvním místě, vinné klobásy na místě druhém, ale pořádně upečené, aby nebyly polosyrové, bramborová kaše. No jinak doma si dělám, a doma, teď myslím na chalupě na Vysočině, si dvakrát týdně, když jsem tam ovšem byl v minulosti, brambory na loupačku s máslem. A to je jediné jídlo, ke kterému připijím mlíko, protože pivo se k tomu jaksi nehodí. A jinak jste vyznavač piva? Jinak jsem vyznavač piva a dobrého vína a na rozdíl od těch, kdo se domnívají, že pijí Becherovku, tak já už 7 let piju slivovici. To je pravda, my jsme si zrovna dneska o tom tady povídali, jedna kolegyňka, kterou nebudu jmenovat, ona je dole jenom jedna, tak byste to poznali, tak říkala, musíme koupit Becherovku a přesně tohle jsem říkal, že ona už to dávno není pravda a to byla celou dobu jak, tak jakože pověra taková, že jste vyznavačem Becherovky, anebo to byla pravda? Byla to pravda, ale před těmi 7 lety mě ředitel Becherovky říkal, víte, my jsme museli podle normy Evropské unie zvýšit obsah cukru v Becherovce. No a mě ta sladká Becherovka tak nějak přestala chutnat. Kromě toho jsem dostal slabou cukrovku a slivovice, jak známo, cukrovku léčí. Co si myslíte o kauze metylalkoholu, která tady teď proběhla? No tak především si myslím, že je to chyba té vlády, která ve své době, a není to tak dávno, zrušila pančování alkoholu jako trestný čin a převedla ho do kategorie přestupků. A myslím si, že právě to podnítilo tyto lidi, protože už nad nimi se nevznášela ta hrozba vězení, že ten alkohol začali pančovat ve větší míře. No a poslední otázka. Kdybyste měl možnost popřát takovým já nevím, kouzlem nebo přáním České republice a obyvatelům to, co by se splnilo, co by to bylo? No tak já bych chtěl, aby každý z nás, jak říká to staré přísloví, dokázal v životě zasadit alespoň jeden strom. To jde. Postavit alespoň jeden dům, to už je těžší, a splodit jednoho syna, případně dceru, protože plození, jak známo, je poměrně příjemná aktivita. Já vám moc děkuji, že jste za námi do studia, jsem do Pelhřimova přijel. Přeji vám hodně všeho. Já zásadně nepřeju štěstí a zdraví, protože štěstí, zdraví máme každý svoje, proč abych se vám do toho vašeho pletl. No ale máme ho jenom jedno, takže držím palce s tím, abyste si jeho opatrování měl co nejméně práce. A vám děkuji, že jste s námi zůstali v pořadu z očí do očí a sledovali jste Bystře, kde jsme se dneska nacházeli, odkud se vysílal, tak pokud ano, napište nám to info@amigy.cz a vylosovaný výherce se může těšit na odměnu, kterými jsou DVDčka z produkce naší televize R1 Jih a na 2 volné vstupenky do divadla Bez hranic. Ještě jednou krásný večer, krásný večer. Naschledanou. Tento pořad vám přinesla Coop Jednota Pelhřimov. Coop, všechno dobré.
Televize R1 Jih hledá kameramany a redaktory pro oblast Havlíčkobrodska a Žďárska. Zájemci se mohou hlásit na mailové adrese info@amigy.cz.